teda už toho mám dost. Co si to dovolujete? To budete muset dokázat. Slyšeli jste to, pánové? Takhle mě urážet. Mě, čestného, neomylného byla. Pasi mu něco provedu. Na to je určitě zvyklej, to by nebyl trest. That must be why we are not shipping Windows 98. Falešná ESA. Tady je důkaz vaší nepoctivé hry. Doufám, že se to nebude opakovat. Pro jistotu je zničím. No, vy toho naděláte. Teď je vůbec nepoužívám. To jsou jen demokarty. To určitě. A je venku, haha. Zdravíčko, šéfe. No tak co je novýho? Tak co, šéfe, jak vám brali? Chytěm jednoho pěknýho vokouna, mimochodem byl ti tak trochu podobnej, taky tak blbě vokouněl a nic nedělal. Majore, ale teď já... Už jsem řekl. Šéfe, potřeboval bych poradit pár triků. V zájmu vyšetřování jsem se dal na pokr, ale pořád prohrávám. Slyšel jsem, že jste vyhrál minulej pátek nad Baštou pěkný balík. Kdo ti to prozradil? Už ani nevím, spíš mi poraďte, jak taky vyhrá. Že seš to ty? Tak zkus tohle. Falešní králové se můžou vždycky hodit. A ještě scháním informace o nějakém Cezarovi. Nevíte o něm něco? Zkus se zeptat v bystě. Řekni, že tě posílám. Já se vrátím. Ahoj, Matěji. Ahoj, pan Gráci. Co mi neseš? Zatím děkuju. Říká vám něco jméno Cezar? Helgo, to je ale blb, zkusím to jinak. Posílá mě za váma major, prej víte něco o o jistém Cezarovi. To je ale já se na to s takovým se nebudu bavit, tak čau ty.
Ahoj, Matěji. Ahoj, pan Gráci. Co mi neseš? To bys nevěřil, co se mi stalo. Přišel jsem do té baštové informační samoobsluhy a asi mají vyprodáno. Bašta se zase zaseknul? No, nemůžu z něj dostat ani slovo. Zkus na ní tohle zaříkávadlo. Většinou toto zabírá. Tak dík, zatím děkuju. Zatím od něj nic důležitýho nepotřebuju, nechám to na potom. Doufám, že tam ještě něco zbylo. Jo, je to dobrý. Ještě je tam toho dost. I když, co se divím, teď tam projel celý státní rozpočet. Tak teď se těšte, pánové. Uvidíte, jak hrajou policajti. Koukám, pánové, že vám chybí jeden gentleman do hry. Mohl bych se přidat? Ale jistě, posaďte se a hrajte s námi. Mám tu ale svůj balíček karet. Ne, že bych vám nevěřil, ale dělám to vždycky tak. No klidně, jsem s nimi. Tak začnem. Rozdejte karty. Tak už vám nic nezbylo. Microsoft je můj, vy mi dlužíte obě vaše továrny a celá síť hotelů taky patří mě. A vaše dlužní úpisy budou splatný příští týden. Tak na to prosím nezapomeňte. Těšilo mě, pánové, těšilo mě. Počkat, od rozehrané hry se neodchází. Ale vy už nemáte co nabídnout. Vaše uniforma mi naznačuje, že jste si nepřišel jen tak zahrát a obrat mafiánskou elitu o celé jmění. Máte pravdu. Slibte mi, že Caponemu vrátíte jeho majetek a mně by mohla postačit jedna informace. Jsme jedno velké ucho. Kde najdu Cezara? A netvrďte mi, že ho neznáte. No dobře, dobře, ale... Když tak o tom přemýšlím, tak toho jsme už dlouho neviděli, ale poradím vám, kde ho hledat. Dobře. Vaše špinavý peníze mě stejně nelákají.
Hledejte ho na konci této ulice v Rock Baru. Jeho brácha je tam součástí inventáře. Ten určitě bude vědět, kde Cezar je. To je ale mašina. Už slyším starou, jak říká, takovej starý kozel nemá na motorce co dělat. To není motorka, brouku, to je chopper. Bordeláři, ochlastové. Jdu dovnitř, kliďte se mi z cesty. Nejsaprv liestok, lebo ti rebra dolamem. Násilí na mě neplatí. Koukej mě tam okamžitě pustit. Jedná se o důležitý vyšetřování případu. Čuž už, kurva. Nemám vstupenku, jsem tu pracovně. Tak choď do ryti, tady mě je robota. Máte vůbec povolení k pobytu? Nerozumím čehunsky. Tak jinak. Máte povolení? Nemám. Tak to je v poriadku. Slušnej stroj. Je váš? Nie je. Choď do ryti. Nevíte, co je zrovna na špici hitparády? Jo? Ak sa dokela ta pecka volá? Pec nám spadla. Ach, kdeže? Teče voděnka do bod, teče. Ach, kdeže? A co? Urob si sám? Jo, len ta a žádná jiná. Do re mi fa sol, neublížil som žádnému z vás. Neublížil som. Jo, ta je dobrá. Teď jim to musí urvat uši. Božský klid. Koukám, že tě pustili. Za dobré chování. Naučil jsem bakaře měsíční chůzi, ale co vy tady? Potkal jsem ufouny a ty mi říkali, že seš z Marsu. Tak jsem tady, abych to prověřil. Zase ty vaše forky. To jste tenkrát, když jste šel po mně, bejval vtipnější. Jo, a taky říkali, že to je marťanská chůze. Byli pěkně naštvaný, že ji vydáváš za měsíční. Hele, o co vám opravdu jde? Vy jste mě sem přišel naštvat, co? Co pak nevíte, kolik mám problémů, co? Děti pořád stárnou a stárnou, rodí se jich čím dál míň a k tomu všemu mi začaly hnědnout chodidla. Fakt děsný. Hledám Cezara nebo jeho bráchu. Prej tu někde zdřevěněl. No jo, ten jeho brácha. Ten je pořád úplně tuhej. Takový skamenělej punkovej dinosaurus. On vůbec nejde z dobu a pořád jenom chlastá. Nevíš, kde jednoho z nich najdu? Cezar, ten se tu poslední dobu moc nevyskytuje. Povídá se, že se kvůli tý svý starý do něčeho namočil. Ty ženy. Tak víš nebo nevíš? Cezar je bůh ví kde.
nebo spíš čert ví kde, ale ten jeho brácha, ten je takovej, takovej nějakej divnej. Kde ho najdu? Sedí tamhle na báru, ale zabírá jen na zetor. Jaký to bylo v Krymu? No, moc dětí tam nemají, to víte, kdybyste mě nechal na svobodě, asi bych si užil trošku víc, ale víte, byl tam jeden takový malej, skoro jako chlapec. Fuj, to snad ani nechci slyšet. Dáš mi podpis? Samozřejmě, I love you. Zatím se odporoučím. Náskle, ho ho. Zetor. Specialita podniku přeorává vnitřnosti. Tatra, drtič důchodců. Tamas, vyveze vás až do nebes. V3S, jen pro zkušené řidiče. Záporožec, vožereš se jako jednorožec. Hej, drsnej mužíku. Odfakuj. Hele, ty punkovej prdělo. Odfakuj. Ty. Odfakuj. Trochu toho ledu si vemu. Mohl by se hodit. Myslím, že další led nebudu potřebovat. Ta sklenička už tu asi leží dlouho. Nikomu chybět nebude. Láhev zelené. Nalil jsem do skleničky zelenou. Přimíchal jsem do drinku tonik. Přimíchal jsem do drinku rum.